Od pátku do neděle, tedy 21. až 23. února, se obchodní centrum Galerie Teplice obléká do vůně, kterou milujeme asi všichni, do vůně čokolády. Po celé 3 dny zde právě probíhá další ročník oblíbeného čokoládového festivalu. Na své si tu přijdou především, ale nejen všichni milovníci čokolády v různých formách a dalších sladkostí. Těšit se můžete na degustaci a objevování všelijakých voňavých dobrot, stánkový prodej, soutěže a další zajímavý program. O tom, že zde najdete některé skutečně zajímavé pochoutky, se můžete přesvědčit v následující anketě. Čokoládové bonbony Čokostka, klasicky z belgické čokolády a náplně jsou netradiční, troufnu si tvrdit, protože máme z pravého ovoce vlastně, je to z českých borůvek, z českých jahůdek, máme také třeba zajímavou kombinaci v americkém stylu slanina s javorovým sirupem a s banánem. Speciality jako nejsilnější chili na světě nebo nejsilnější káva na světě, teď aktuálně je to Carolina Reaper. A nebo vlastně ta káva, která skutečně jenom ta jedna vás nakopne, tak jako kdybyste si dali malé espresso nebo ristretto. Jsou to čokoládové aromatizované vinné nápoje, kde je základem červené víno a různé extrakty a aromata, jako čokoláda, oříšek, káva. Jsou příjemně nasládlá, my tomu říkáme, že to je takové příjemné popíjení. Ten popcorn je jeden z nejlepších popcornů ze současné světové produkce. Pyšní se takzvanou metodou postupného uvolňování chutí, kde když máte například 3 příchutě, tak nejdřív se objeví 1, po ní 2 a následně 3. Příklad karamel, pepř a chili. Nejprve cítíte sladký karamel, pak následuje pepř a v závěru jemně štiplavé chili v takovém opravdu krátkém tónu. Tyhle ty popcorny dovážíme z Velké Británie, vyrábí to malý výrobce, pan Paul Zoffer pod značkou Joe & Zeps a u nás v Čechách to můžete sehnat na stránkách www.šmakujto.cz. Koblisky z banany plantain a kokosy a arašidy v karamelu a máme taky maniok, maso v těcičku a kužecí maso taky v těcičku. Dobrý den, mám mango sušený, taky banán sušený, všechno ovoci sušený bez cukru, Afrika banán, taky ananas, fíky sušený, taky bez cukru, španělský, mango taky Afrika a mám datle, lepší chutná a taky hodně měkký, Saudské Arábie a taky Palestine. Jak ti chutná ten kebab dnešní čokoládový? Je strašně dobrý, já se ho tady dávám každý rok, co sem chodíme. Je v něm smetana a trochu marmelády a hlavně je to v palačince. Chodíte pravidelně na Choco Festival sem do galerie? Ano, chodíme sem pravidelně každý rok. Co vás tady vždycky překvapí nebo co vás překvapilo letos? No, co lidi dokážou z té čokolády udělat, jakoby. Ty varianty toho, je to moc pěkný. Vstup na akci je zdarma a to již od pátečních 14 hodin. V sobotu můžete přijít v době od 10 do 18 hodin a v neděli od 10 do 17 hodin.